Teda přátelé, to vám povím, to byl zase nákup, jo, byl jsem v Globusu, koupil jsem hlínu, jo, nemůže se říct, že mají nějak drahou nebo levnou, prostě normální zahradnický substrát za klasickou cenu, ale všimněte si, jo, že jakmile se prodává hlína, jo, je sadební prostě sezóna, tak všude máte květináčky, jo, naceněný za 10 korun a podobně, no a nikde neprodávají kelímky, nikde v obchodácích nepotkáváte prostě kelímek jednorázový napití. No a víte, z jakého je to důvodu? Protože ten jednorázový kelímek je samozřejmě daleko levnější a lepší na tu výsadbu, protože ho můžete naplnit třeba jen do 3/4 nebo do půlky v případě půllitrových kelímků a krásně se vám o to přesazeníčka funguje to jako malý pařníček, jo, ve výsledku. Takže v zájmu toho, aby se prodávaly květináčky, tak prostě nejsou k dostání kelímky, no a já ty kelímky budu muset objednávat přes internet tím pádem, jo. Tak jenom taková zajímavost, jestli jste si toho všimli, že prostě jakmile jedou květináčky a sadba a jaro, tak prostě v obchodácích najednou nejsou velká balení kelímků, jsou tam jenom takový ty papírový na prd, na kafe, jo. Jo, takže to budu muset objednat přes internet, jo, nějaký pořádný balení, jak to mám aspoň na 10 let, nebo na 20 let. Jo, ono se to vyplatí, když ten kelímek vyjde na korunu nebo na 60, jo, než když ho kupujete jeden za 2,50 nebo za 3 koruny. Nebo v případě květináčku je za víc, samozřejmě, že jo. Tak to jsem jen takhle chtěl říct, hele, ceny hlíny v Globusu 34 korun 20-litrový pytel, což samozřejmě je to od neznámé značky, ale myslím si, že tím nic neskazím, základní zahradní substrát. No a v Bauhausu to mají o něco levnější. Jo, protože tam mají 50-litrový pytel, a teď nechci kecat, jo, ale někde za 89 korun tuším, takže by to vyšlo lépe. Jo, já blbec jsem vzal 22-litrový další, jo, někde za 68 korun, ale i tak si myslím, že to není tak špatná cena, aspoň se to bude lépe nést, jo, nemusím rozdělat hned celý velký pytel. Ještě mám rozdělaný dva pytle doma na výsev a množení, protože už asi nebudu úplně vysévat a množit, jo, budu to dávat do normálního zahradnického, ty přesazené sazenice a budu toho mít teda nad hlavu a už bych potřeboval kelímky, takže teď první sazenice budu dát. Au, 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 au. No do prdele. Ty bláho, to mě vystřelilo v krk a mě vystřelí hlava do vesmíru. Do prdele. No z toho, jak kroutím volantem, jak kroutím hlavou, doprava a doleva, no to je v hajzlu, no to je v hajzlu, ty bláho. No ty bláho, příjemné, velice příjemné. No každopádně to budu dávat, jau, budu to dávat do kelímu, do clever chytrých kelímků, po hořtici a po smetaně a po jogurtech zatím, co budu mít a některé průhledné mi zbyly prostě z minulého roku, jo. Takže ideální, ale co vám chci doporučit, jo, tak nekupujte květináče. Kupte normálně, pokud, jo, tu sadbu děláte pro sebe nebo i pro někoho, jo, vyjde vás to levněji a je to ještě praktický. Kupte normální půllitrový průhledný. Půllitrový průhledný kelímky jednorázový, normálně jako prodávají na festivalech na pivo. Jo, uděláte 100x líp, protože naplníte jenom do půlky. Jo, ta sazenička má krásně se opře o to, jo, a má prostě něco jako malý foliáček, z toho uděláte. Jo, funguje to úplně úžasně. Můžete tam pak dosypat hlínu a podobně. A zároveň, když to budete mít v krabici a někdo si proto pojede a takhle, jo, tak se vám samozřejmě nemá šanci nic převrhnout a zlomit, jo, protože ta sazenice je prostě v tom kelímku krásně, je prostě krásně to prostě ochrání, to jsem chtěl říct. No do prdele, já zas budu jak cukr, víc cukru. To bude ještě veselý, to vypadá. Ach jo, no ale udělal jsem prostě nákup. Vzal jsem nějaký kočičí dobrý žrádlo. Jenom pro tu moji kočku, jo, protože ona je hubená, ona si zaslouží něco lepšího, když mocněji. Jinak pro ně všechno máme. No, jsem si včera zacvičil, tak je to znát. Je to znát, je to znát v sportem ku zdraví, já jsem to říkal. Takhle to dopadá, tyjo, když cvičíte.
Jenom teda v některých případech. To nevím, proč mě teď zbolí krk zas, takhle. Ty vole, fakt úplně pích do hlavy, ze spod. Tak doufám, že mě to přijde. No ale zajímalo by mě, jestli jste si toho všimli, že prostě v obchoďácích nejsou kelímky. Nejsou žádný kelímky v obchoďácích. Jo? Všimněte si, že prostě koupíte kelímky za stejnou cenu jako květináče pomalu. Jo? A koupíte jenom papírový, protože nejednou obchoďák nemá zájem, abyste prostě byli chytrý, jo, a nejenže ušetřili, ale udělali i líp, jako těm rostlinám. Jo? Tak proč se to děje? Proč se to asi děje? Prostě úplně z jednoduchého důvodu. Potřebuju prodat, o tom je kapitalismus. Něco ti vezmou, jo, aby ti prodali něco, co potřebuješ. Jo, a člověk se pak musí koupit prostě ten květináč drahý, no. I když je to nepraktický a není to tak dobrý jako prostě ten kelímek. Jo, ale takhle funguje kapitalismus. Prostě něco ti vezmou a nabídnou ti něco jiného jako alternativu, no. Přitom je smutný, že je všechno na trhu, jo. Ale člověk si to musí objednat přes internet, jo. Chce to být prostě chytrej, no. Protože ty obchodáky jako... To není výhodně prodat, jo, a kvalitně, ale hlavně vydělat, o tom je doba, o tom je kapitalismus, nebudem si lhát, teď vidíte, co se děje. Jo, nevím, jak to je o Vánocích, jestli třeba prodávají méně pohřebních svíček, to přeháním. Jo, ale určitě se to děje prostě, vždycky ti vezmou něco, co člověk může použít jako levnou a dostupnou alternativu, no, to mě prostě sere na tomhle. No, ale musím říct, že s tou hlínou to je docela dobrý, ale nemají to tak drahý. V té hlíně už mám tak 5 kilo. Tyjo. No, v těch kelímcích, které objednám, přemýšlím, že fakt udělám normálně nákup za 15 stovek celý balení, protože ono to pak vyjde levnit, že jo. Nebudu mít kelímek ani za korunu, a to už je pak velký rozdíl, že jo. To už je pak jako hodně znát. Sice to je zásoba na 10 let, ale ve výsledku třeba nebudem muset mít nárobí rok. Budem to pít z kelímku a pak to budem dávat na sebe, pak do toho něco zasadím. Jenom vypláchnem a bude. Je to také řešení, a, ale je to trochu zbytečné. Jo, ale tak prostě taková zajímavost ze dneška. Abyste věděli, že nejlépe před Silvestrem kupovat kalímky do kecou, ať nemusíte kupovat květináče na jaře drahý. Tak jo. A ještě chvilku počkám na Lindu a jdem domů, ty vás asi půjdu lehnout. Já jsem dneska docela unavený. Vám teda povím. Na závěr vám ještě trošku zakřupu, zahraju. Hmm.